námi přivítali pana Karla Schwarzenberga a děkujeme mu moc, že se mezi nás přišel podívat, aby nás svojí přítomností podpořil. Děkujeme moc. A nechápu, že s touhle zkušeností s rokem 38, s rokem 68 nejsme zemí, která by se postavila dopředu, která by vlastně i táhla celou tu iniciativu, která by vysvětlila našim přátelům na západě, jak nebezpečné jsou ruské imperiální sklony. Svobodu Ukrajině, sláva Ukrajině. Děláme happening, chceme, aby se pomohlo Ukrajině a aby v podstatě Ukrajina pomáhá nám, vlastně Evropě. Je to hráz před tou zločinnou bandou, která teď vládne v Kremlu. Já to musím říct takhle natvrdo, je to všem jasný. Pane premiére, přiznejte barvu. Pane premiére, obracíme se na vás jako občané, protože prezident České republiky už otevřeně spolupracuje s diktatorem Vladimíra Putina. A my, jako občané České republiky, chceme vědět, zda zastáváte podobné názory, nebo stále podporujete spojence v Evropské unii a NATO. Nemáme odpověď na naše dopisy, proto se ptáme takto. Pomocí této akce. Pane Sobotka, to je vám patří. Dobrý den, řekněte nám, kdo vás přesvědčil, abyste trávil víkendy tady na Majdanu na Staroměstském náměstí v Praze? No, že jsem se rozhodl já, tak to byla iniciativa moje, ale jinak jsem se v podstatě připojil ke skupině Kaputin díky sociálním sítím, kteří už dělali předtím nějaké happeningy, ale líbil se mně prostě ten nápad udělat český Majdan, jo? Proto jsem se připojil. Přesvědčil jsem se sám, v podstatě v červnu, ani už nevím, jak to bylo, ale měl jsem den dovolené a sám jsem teda si říkal, že bychom měli něco dělat. Pokud samozřejmě bylo naše přesvědčení a naše svědomí, protože cítíme, že bychom měli něco dělat. A řekněte nám, co se tady děje, co je to za akci? Takzvaný Pražský Majdan, což je shromáždění, nebo hnutí bych měl říct, na podporu Ukrajiny. Které je určené k tomu, aby pan Sobotka, celá vláda, aby podpořila více Ukrajinu, aby měla jasnou strategii proti Putinovi, to znamená proti té diktatuře, která tam panuje. Kdo tohle všechno financuje? Ano, tak to je otázka, kterou se nás tady ptají tamhle přátelé Ruska prakticky každý víkend, když tu jsme. Nikdo to nefinancuje. Nefinancuje to nikdo. Financujeme si to sami, my dobrovolníci, co jsme tady, tak se na to skládáme prostě sami. Odkud získáváte informace o tom, co se na Ukrajině děje? Ze všech médií, ať už českých nebo zahraničních, na internetu a samozřejmě také od Čechů a Ukrajinců, kteří jezdí často na Ukrajinu. Z nejrůznějších zdrojů snažím se kombinovat oficiální média, ale slyšel jsem i přímé účastníky z Donbasu, to znamená například polského novináře, který působil a strávil všechny poslední měsíce na Ukrajině. Nejdřív na Majdanu, pak na Krymu a pak na východní Ukrajině. Měli jsme dobrovolnici přímo z Donbasu, která říkala, že nikdy nechtěli do Ruska a byla tady dobrovolník půl dne, takže od ní mám další informace přímo z Donbasu. Vidíte nějakou paralelu mezi tím, co se děje teď na Ukrajině a třeba českou historií? Tak samozřejmě, jako první, co člověka napadne, je 1968. Ovšem tady nejde jenom o 1968, tady jde o to, že ruská politika vždycky byla imperiální a vždycky nejspíš bude.
Samozřejmě za Putina toto teď vykrystalizovalo a Putin je rozhodnutý přesunout hranice ruského vlivu zase zpátky, kde byly za Sovětského svazu. Například prostě doba před začátkem druhé světové války, prostě sudetská krize, kdy prostě ten postup toho Putina na té Ukrajině je prostě strašně podobný postupu Hitlera vůči Československu v roce 1938. Člověk, když se dívá na dokumenty z té doby, tak mu jde až mráz po zádech, jak je to podobné. Máte nějaký vzkaz pro Čechy a nějaký vzkaz pro Ukrajince? No tak pro Čechy, aby nezapomínali na svoji historii, a pokud se jim zdá, že třeba dneska Rusko je jiné, než bylo, tak prosím vás, podívejte se třeba do zahraničních médií, promluvte si s lidma, kteří tam jezdí a bude vám to jasné. A pro Ukrajinu, tak to je jednoduché. Ukrajino, nedej se. A máte i nějaký vzkaz pro Čechy, pro český národ? Aby přišli na náměstí a aby jednali už teď. Už teď je potřeba jednat dřív, než bude pozdě, než se tady i rozšíří informační válka, protože na Ukrajině už je ta skutečná. Pro Čechy mám vzkaz jasný, ať se prostě vzpamatujou, protože je to opravdu nebezpečná mezinárodní situace a opravdu hrozí Česku přímé nebezpečí a lidi prostě Češi se tváří, že je to nezajímá. Žijou si dál ty svoje normální, obyčejné životy, ale prostě je tady krize, která tady ještě nebyla a Česko nebylo v takové krizi už desítky let, takže ať se Češi vzpamatují. Будете ли вы действовать дальше? Мы наверняка будем действовать дальше. Цель Пражского Майдана – это убедить чешское правительство, чтобы оно не повернулось к Украине спиной, чтобы оно не отвернулось от Украины так, как в 1938 году от Чехии, от Чехословакии отвернулись ее союзники. Что вы хотите передать чешскому народу? Не забывайте свою историю, приходите на Майдан и не бойтесь сказать свое мнение вслух, будьте отважными. Для того, чтобы что-то сделать, нельзя быть хорошим, умным человеком, нужно быть еще и отважным. А вы отважные люди, приходите и поддержите нас. Что вы хотите передать украинскому народу? Ребята, держитесь, мы вас не покинем, мы с вами, и мы сделаем все, что можем для того, чтобы вы победили.